Pane doktore, od listopadu loňského roku mají technické služby v příbrami nového ředitele. Jak jste zatím spokojen s jeho prací? Tak já jsem velmi spokojen. Já myslím, že navázal na dobrou práci pana Žina Michvocíka, který ty technické služby vedl mnoho let a myslím si, že tam byl velký řád v těch technických službách a ty úkoly, které technické služby musí plnit, nejsou jednoduché. Pan ředitel Mácha opravdu po tom, co vlastně Pracoval na technických službách jako technik, prokouknul, co se má dělat, jakým způsobem se to má dělat, a já myslím, že ta práce je odpovídající na velmi vysoké úrovni. Musíme vycházet taky z toho, jaké technické služby máme, jaký příspěvek dostávají a podle toho hodnotit tu práci. Můžete tedy říci, že jste zatím z prací technických služeb spokojen? Určitě jsem velmi spokojen a ta letošní zima nám ukazuje, že přeci jenom nová krev se tam osvědčila, že trošku jiný přístup k čištění ulic, odvozu sněhu a já myslím, že příbramáci na to, kolik spadlo sněhu, v jakých obdobích padal ten sníh, takže nemohou mnoho nadávat. Ono se to lehce kritizuje, hůře se to dělá. Musíme si uvědomit, že i ty pracovníci technických služeb musí dodržovat zákonník práce. Není možné tam mít ty pracovníky 24 hodin denně, musí na Přestávku, kterou na základní práce určuje. A hlavně to platí právě o těch obsluhách, těch vozů, které provádí ten úklid. Například letos jsme daleko rychle vyváželi například sníh z Plažské ulice, snažili jsme se čistit parkoviště, tak aby to parkování bylo daleko jednodušší. Takže já opravdu jsem spokojen. Doufám, že letošní zima už neudeří v tom smyslu, tak jako to bylo v tom lednu a že už do jara to nějakým způsobem přežijeme. Ovšem nestává potom i hned další situace, to je úklid po sněhu, úklid toho inertního materiálu, který je po těch ulicích, a současně se budeme připravovat na sekání zeleně. Já velmi jsem uvítal i to, že v průběhu této zimy nejenom, že se uklízejí ulice, ale došlo i k tomu, co je velmi důležité a to je údržba těch stromů po celé příbramy. Naposled jsem je viděl v Kladenské ulici. Dále průběžně probíhá úklid všech těch smetišť okolo popelnic. Letošním roce se dokonce se mi zdalo, že je i rychlejší odvod svánočních stromků. Takže já jsem opravdu spokojen. My děkujeme za rozhovor. Nashledanou. Já tež děkuji.